Это импульс плюс Зайни. Яко Крашов. Радиожурнал. Сватобор. Сушице. Ten je tam, Svatobor. Tady, za tím stromem. Zaostří. Tři. Hit Radio, stejně tak, ze Svatoboru. Lidi od novin nesnáším. To už vás zase někde... Český rozhlas Plzeň. Z toho... Z Klatov. U nás pracuje... Dvojka ze Sušice. Frekvence ze Svatoboru. Radiožurnál, něco tam je slyšet, ale ten je to z Klatov. Tady nám bliká. Hit Radio ze Sušice. Já se sám rozloučím. Čau, pokud byste chtěli víc takových videích, dejte like, dejte odběr a čau. A čau.